smyslem dnešní akce je přivést děti na sportoviště obecně a fotbalu speciálně. Pořadatelem nebo strujcem tohoto projektu je Fotbalová asociace České republiky. Koná se to v rámci dvou projektů. První projekt se jmenuje Můj první gól, druhý projekt se jmenuje Měsíc náborů. Obdobná akce probíhá v podstatě po celém území České republiky a my jsme moc rádi, že okolní školy a okolní mateřské školky se této akce zúčastní. To znamená, nejsou tady děti pouze z Katovic, ale jsou zde děti i z Novosad, Volenic a Střelských Hoštic. Věříme, že to přinese svůj užitek a že aspoň několik dětí se zapálí pro fotbal a zůstane na sportovištích a bude žít zdravým způsobem života. A to je hlavní smysl celé této akce. A teď všichni na bobek a kluci, kluci honí holky, honem. Holky. Ne, tady to jsem, tady. Tak ještě jdou jednou holky. Thank you.
venka jede, tak prostrčí mezi, tak to je ono. Venka je, venka to dávej. Tak to je ono. Pojď, pojď. Pojď ještě. Dobrý váš. Super, vítěz. Ještě volný, tam se nás zbytečně na to namačkaný, tady úplně nahoře v tom rohu.